Je pondělí 15. června 1998. S okresní archeoložkou doktorkou Ulrichovou vyjíždíme na cestu, která nás má dovést k lebce hraběte Jáchyma Ondřeje Šlika. K jediné údajně dochované z oněch legendárních 27 hlav českých pánů, které padly na Staroměstském náměstí roku 1621. Vlevo přes ten nárožní štítek, tam je skřínka, tam je Jáchym Ondřej Šlik. Tam je ta lebka bez spodní čelisty. Já myslím, že by se dala vyjmout. Znamenalo by to asi to dno té schránky uvolnit a vlastně vysunout ty dolů. Myslíš, že je tam něco vidět? Moc ne. A zkusíme to vyjmout? Moderní zabezpečení. No stálo by to za to, protože ta identifikace není zas úplně jednoznačná, pokud jsem teda se dozvěděla. Takže by bylo s nějakými těmi podobiznami rodičů, které byly v zámku Popilenském, dobře to srovnat tou super projekcí, jak to dělají třeba Lucemburg. To zkusíme, i zkusíme tu plastickou modeláž. Stojí to za to, ta super projekce obrazu, lebky prostě, nebo dalších obrazů příbuzných. Stojí to za to, protože ta míra pravděpodobnosti je značná. No zkusíme to, snad se nám to povede za týden. No, to je bezvadný. Turistická sezona skončila. Je zima roku blížícího se k miléniu. Doba odcházení, míjení stánků i pamětihodností. Komu by se taky chtělo v ranních mrazících rozumovat o tajemstvích, která nám tu zanechala historie? Zkusme to však. Přenést se o pouhých 370 let do minulosti. Do doby, kdy se na Pražany z tohoto ochozu šklebívaly dvě řady lebek. Shodou okolností patřili výkvětu této země a tohoto města lidem, kteří by obvykle zhlíželi na jeho každodenní život ze zcela jiných výšin a ze zcela jiné společnosti, než je právě společenství much a krkavců. Musel to být asi prazvláštní pocit pro pražské měšťany korzující po kamenném mostě pod 12 uťatými hlavami z jednoho břehu Vltavy na druhý. Nebo si na tu zvláštní podívanou zvykli, jako i na různé další novoty, které prostě přinesl čas. Náš příběh se vlastně začíná roku 1618. Před 7 lety neslavně skončila epocha podivínského císaře Rudolfa II. Počíná se nová, o poznání dramatičtější a pochmurnější. Inu, jako i samo, blížící se baroko. Scéna prvá, počátek nadějí. Česká kancelář dvorská království českého byla ústředním státním úřadem z vůle císařovi spravujícím zemi. V těchto dvou místnostech se roku 1618 vyřizovaly v podstatě všechny záležitosti, které dnes zaměstnávají tisíce úředníků v rozlehlých budovách různých ministerstev. A bez pochyby se zde kvůli i politické pikle a intriky císařem v té době už nezakrytě protěžovaného útočně katolického křídla. Sem se 23. května roku 1618 kolem 9. hodiny raní nahrnul dav protestantských představitelů pobouřených narůstajícím omezováním svých svobod
a vlivu. Číše jejich trpělivosti právě přetekl. Po ruce byli bohužel pouze dva ze sedmi katolických místodržících. Jaroslav Bořita z Martinic a Vilém Slavata z Chlumu a Košumberka. A pravda, také sekretář Filip Fabricius. Lecos nasvědčuje tomu, že ortel vykonaný nad oběma místodržícími byl předem připraven. Protestantští pánové si totiž sebou pro jistotu přinesli písemně vypracovaný rozsudek shledávající místodržitele, rušiteli pokoje a obecného dobrého. V podstatě šlo o formuli hrdelního zločinu, porušení zemského zřízení a Rudolfova majestátu. Hlučná výměna názorů a vzájemných obvinění vyvrcholila kolektivním úkonem, který provedli stavovští představitelé přesně dle starobylého českého obyčeje, vyhozením provinilců z okna. Stalo se cosi neobvyklého. Ani jeden ze tří poměrně tělnatých defenestrovaných se totiž pádem do 16-metrové hloubky nezabil, jak by se dalo čekat. Dokonce si ani příliš neublížili, s výjimkou Slavaty, který se až do poslední chvíle statečně držel okenního parapetu, takže si pak rozbil hlavu o okenní římsu. Vzbouření páni hledí za třemi potlučenými postavičkami a asi se cítí být pány situace. To ještě vůbec netuší, že za pouhé tři roky si právě ti svržení byrokraté krutě pohrají s jejich vlastními osudy a s požehnáním milosti císařské vylepší výhled z hradní kanceláře prapodivnou výzdobou protější mostecké věže. Scéna druhá, dva roky poté. Nadějí konec, Bílá hora. Toho listopadového jitra, přesně před 378 lety, byla také neděle. Časně z rána vzestupovaly husté mlhy z močálovitých nížin podbělohorských a zastřely vršiny a svahy jejich. Počasí, vpravdě rušičkové, jakoby předznamenávající událost, ke které se toho dne schylovalo. Pozice českých královských pluků by nepřítel jen těžko robil, kdyby jejich vojáci bojovali disciplinovaně a odhodlaně. Dokonce i početní síly byly téměř vyrovnané. Rozdíl byl v jedné maličkosti. Proti udržovanému vojsku císaře Ferdinanda tu stály zanedbané nájemné šiky s mizerným žoldem. Zdá se, že královský vojevůdce, kníže Anhalt, do poslední chvíle nevěřil, že k bitvě skutečně dojde. Asi opravdu neměl na zaplacení svých vojáků. Byla to chyba, která se českým stavům krutě vymstila. Konec konců jako každé podcenění nepřítele. Bitva začala krátce popoledni útokem císařských na levé křídlo. V zápětí došlo k prvnímu nemilému překvapení. Polovina Turnova pluku se dala na útěk a uvedla tím celé křídlo do naprostého zmatku. Všichni zahodili zbraně a začali prchat mezerami do druhé linie. Vojevůdce Anhalt. Začátek povážlivý, ještě však lze obrátit všechno k lepšímu. Ale za chvíli už se sám s kordem v ruce
marně pokouší zastavit vojáky vlastního pluku. Většina vojska se prostě dala na útěk, sotva spatřila nepřítele. Za hodinu a půl bylo dobojováno. Většina tehdy padlých byla pobyta na útěku, několik set jich utonulo pod Motolským údolím ve Vltavě. Císařští mimo jiné ukořistili i Fridrichovu královskou korouhev s hrdým nápisem Diverti nescio, nikdy neobrátím. Druhého dne ráno zbalil král Fridrich zavazadla a s celým svým dvorem kvapně opustil město. Předpolednem Praha kapitulovala a otevřela své brány nepřátelskému vojsku. Proč tehdy nenásledovala velká část odbojných pánů příkladů zimního krále a nespasila své životy útěkem? Druhé podcenění nepřítele je bude stát víc než jen porážku na poli válečném. Přes vzdechy lítosti a slova pokání, přes všechno servilní ujišťování o plné loajalitě císaři, přes ponížené prosby o milost a odpuštění budou za necelé 3 měsíce zatčeni a překvapeně se sejdou v pražských Šatlavách. Tam budou mít dost času přemýšlet o svých chybách a omylech. Vítězové, včetně těch kdysi z okna vyhozených, pak o pomstě a konečném řešení. Místnost Říšské rady leží nad českou kanceláří, v jejímž okně se to všechno tak slibně začalo. Nyní sál slavnostně vyzdobili k nastávajícímu monstr procesu. Po prvních 15 omilostňujících rozsudcích přišel děs. 28 ortelů smrti, utínání rukou, trhání jazyka, čtvrcení, přibíjení hlav. Marně prosí ženy i dítky o život odsouzených. Slitování nelze přeci čekat od Ferdinanda, císaře se zatraceně dobrou pamětí, ani od jeho spolehlivého zmocněnce Karla z Lichtenštejna. Tihle dva dobře vědí, že nedůslednost se nevyplácí. Budovec, jeden z odsouzených, poznamená. Dávno jste krve naší žíznili, krev pijte, ale též vězte, že krev naši Bůh, pro něhož trpíme, mstí ti bude. Po procesu odvezou odsouzence zpátky do cel. V tuto chvíli mají před sebou už jen 2 dny života. Úderem 5. zadunila Prahou dělová rána. Brány města zůstaly uzavřeny. O čem asi přemýšleli v posledních okamžicích svého života? Nevelká škoda bez hrobu býti, utěšuje se Šlik. Právě on půjde na řadu jako první. Rektor Jesenius to vidí jinak. Vězte, že se najdou ti, kteří hlavy naše od vás potupně na divadlo vystrčené poctivě pohřbívati budou. Stařičký kaplíř se tiše modlí. Můj Bože, posilni mne, abych neupadl a na smích nepřátelům nebyl. Na scénu přichází Jáchym Ondřej Šlik, kdysi nejvyšší sudí zemský, teď rebel, odsouzený k smrti. Utětá hlava se kutálí daleko nazad, pak useknou i ruku. Další pánové Budovec, vzdělaný filozof, diplomat, spisovatel a Krištof Harant, hudebník a literát, mládí cestovatel, tak trochu dobrodruh. Mimochodem, dávný přítel z oněch cest, Herman Černín, ho sleduje z tribuny čestných hostí. Inu kariéra je kariéra. Ještě vytrhnout zaživa jazyk doktoru Jesenskému. Katu Midlářovi docházejí meče, sahá už po čtvrtém, jeho pacholci pro zpestření pověsí pár měšťanů, hlavní viníci jsou už pomalu odbaveni.
Pár méně významných rebelů vymrskáme zítra z města. Je hotovo. Natanael Vodňanský z Uračova, primátor starého města Pražského a vzdělaný muž své doby, no a pravděpodobně i můj předek, byl popraven v celkovém pořadí jako 21. z toho třetí oběšením na speciální dřevěné šibenici postavené na druhé části náměstí. Když kráčel okolo dvou svých předchůdců, viselců, staroměstských měšťanů Jana Katnauera a jeho nevlastního otce Simeona Sušického, řekl prý: O moji milí tovaryši, líto mi, že od vás odloučen a ještě ku potupnějšímu místu tažen býti mám. Těla popravených byla po provedeném výkonu předána rodinám pohřbení. Často ovšem v dosti nekompletním stavu. Ještě téhož dne totiž odvezl mydlář se svými pacholky 12 nejnebezpečnějších hlav, 3 paže a kus vytrženého jazyka a přesně podle zadání nové vrchnosti je rozvěsil po obou stranách staroměstské mostecké věže pro věčnou výstrahu současníkům i případným budoucím rebelům. Úplně vlevo visel Šlik se svou uťatou rukou. Vedle něj Budovec, Stařičký kaplíř, Prokop Dvořecký, Bedřich z Bílé a Jindřich Oto z Losu. Na druhé straně věže pak Bohuslav z Michalovic a jeho useknutá paže v sousedství hlav 5 měšťanů, včetně doktora Jesenia s vyrvaným jazykem. Děsivá vernisáž. Po roce už jich viselo o jednu méně. To, co zbylo z původní podoby hraběte Šlika, milostivě povolil jeho vdově sejmout z věže. Šlikovu hlavu pohřbili se všemi obřady k jeho tělu, odpočívajícímu již rok v hrobce Salázarského kostela. Ležela tam ostatně i další mrtvá těla dvou popravených salátorských starších, Hauenschilda a Rypla. Právě ta kazatelna, kterou Šlik před několika lety kostelu věnoval, tvořila teď jakýsi náhrobek nad jeho kryptou. Zbylí Šlikovi souputníci trčeli na věži dál. Jak asi mohly vypadat jejich pozůstatky po létech trvání té morbidní výstavky? Čili takovýmto způsobem byly vyvěšeny na té věži, ovšem v koších, takže tam byly vloženy, překryty přepásovaným železem, aby je ku příkladu havrani nebo tak nemohli odnést. No a oni tam postupně sesychali. Velmi dobrý příklad je toto. Teď tu nacházíme právě ještě zbytky kůže. Čili tak to mohlo dopadnout za rok, za dva. A později potom to nastupuje ještě dál, že se to přímo loupe. Měkké tkáně, to je toto, kdy se, to je vlastně kůže, mizí pod koží, a čili ono to supluje jenom tenká vrstva, několik těch měkkých vrství, které jsou logicky připojeny na lepce. Tohle to je velmi dobrý příklad, jak se obnažovala ta lepka, ty zbytky, které zůstávají naposled, na tom krku, na těch očích, kolem těch uší, to je to nejpodstatnější.
celkem dvakrát prý povolila spuchřelá konstrukce a některé z lebek se snesly dolů mezi zděšené občany, jako jejich špatné svědomí. Samozřejmě, že hlavy, přesněji to, co z nich po páru zbylo, ouřadové města zase hezky vrátili zpátky nahoru na věž. Visely by tam snad dodnes, nebýt krátkého válečného intermeca. Na podzim roku 1631 vpadly do města saské jednotky a s nimi se dočasně vrátili i mnozí z českých exulantů. Hlavy popravených pěkně sněli a za hlaholu zvonů odnesli do týnského chrámu. Po bohoslužbách byly hlavy v jediné společné rakvi svěřeny důvěryhodným mužům, aby je pohřbili v takovém místě, jakéhož by se žádný z nepřátel nemohl dopátrati. Stopy mizí v sakristii, kam byla rakev po obřadu uložena. Co se z pozůstatky dělo dál, nevíme. Stopy tady končí. Jak začít putování po stopách těch dávno ztracených relikví našich národních dějin? Nejsme první, koho vzrušila historická hádanka tajemného úkrytu, nad kterým možná po staletí přešlapujeme. Před námi šli mnozí, obrozenci 19. století i prvorepublikoví badatelé, toužící odhalit pozůstatky národních mučedlníků. Budeme mít víc štěstí. Kam jinam směřovat pátrání než do místa, kde dobové zprávy končí? Do chrámu Matky Boží před Týnem. Je čtvrtek 18. června 1998. V právě rekonstruovaném týnském chrámu už nás očekávají specialisté, kteří přislíbili pomoc při našem pátrání. Profesor Vlček, známý odborník v oblasti antropologicko-lékařského výzkumu, geofyzik doktor Hrdlička, také pan Vidra, zkušený proutkař a pražský památkář doktor Outrata. Ten Jan van Hammersmith a po něm vlastně další literatura uvádí jako místo pohřbu těch lebek tady to místo v závěru jižní boční lodi před oltářem Panny Marie. My víme taky, že někde v těchto místech se nacházel náhrobek Jana Rokycany. V zemi? Ne, to byl nadzemní náhrobek, ale byl nepochován Jan Rokycana. A je pravděpodobné i to, že to bylo taky místo v podstatě, kam přišli, kam asi někam mohli uložit i ty hlavy těch popravených českých pánů už v návaznosti na to Rokycanu. Jako to je čistě hypotéza, ale jako bylo by to možná pravděpodobné. Nevím o tom, že by tady ty podzemní prostory byly nějakým způsobem zmapovány, a že by teda bylo známo, kde jako možno na nějakém zákresu nebo plánu sledovat, kde teda která prostora je. Co se týče těch hlav, tak ty byly uloženy zřejmě jinde než v nějaké speciálně upravené podzemní prostoře, protože na to prostě neměli čas. Tam je řečeno dokonce do sklípku dal spustit. Do sklípku, no tak v tom případě teda... Tam mezi kamenama je třeba škvíra. Ty sklípky tady... Že bychom mohli možná zkusit i takovou tu, řekněme, v těch sparách udělat pár mikrovrtů orientačně. No a pak buď do hrobky, nebo do té šachtice teda, buď přijdem, nebo nepřijdem. Že? A pokusit se to nějak jako zakreslit do plánu a z toho si pak udělat nějakou představu. Protože zase se dá, jako třeba, když jsou dva otvory vedle sebe, tak jsou na to různý takový úskoky, jak zjistit, jestli třeba pod tím to komunikuje. Pouštíme se do práce. Zatímco si doktor Hrdlička připravuje své nádobíčko,
Láká nás proutkař k závěru boční lodi, za oltář, kde prý objevil něco velmi zajímavého. Já vezmu baterku, zatím tam nakoupím. Tak pozor. Hele, Přímo pod oltářem je prý větší dutina, na kterou jeho virgulky reagují naprosto neobvykle. Vědec si senzibila nevšímá a poctivě zatím mapuje skryté kovové prvky, které by nám mohly cokoliv naznačit. Ku příkladu úchyty vstupních desek nad hrobkami. Tady další. A tady je další. Pan Vidra trvá na svém. To je to místo. Přímo pod zděšeným restaurátory nechává u oltáře vyznačit přesný tvar dutiny, která prý v sobě ukrývá hledané lebky. Dozadu. My se tady blížíme k jednomu místu, které jsme si už všimli předtím. A to je tady. Vidíte, ono tady je takhle. Takhle. No. Tady dva. Jo, a tady tady taky, jo? A tady to končí. Čili zdá se možný, že tady právě pod tím je hrobka. Při opravě exteriéru jsme narazili na nějakou takovou věc, která se zdála být velmi nadějná. A to byly ty tři otvory, že vlastně ve zdivu, s těmi uloženými lebkami. To se objevilo při rekonstrukci vnějšího pláště? Ano. To nikdo netušil. A když se začal odkopávat teda vnější plášť, který v těch částech, kde se měl vyměňovat teda ten plášť zdiva za nové kameny, tak se objevily tady tři otvory ve zdivu, které ale a v nich byla uložen tedy lebky. V podstatě se jedná o tuhletu část z toho kostela, kde asi v tomto pásu pod bankálkem toho okna asi v těch polovice těch vzdáleností se objevily ty dvě. Ukázal byste nám přesně kde? No, zhruba tady v těch místech, ale přesně teda si to nevybavím. A tady je vlastně uložená ta lebka většinou chybějící jako dolníma čelistma chybějícíma většinou. Jsou časté takovéhle nálezy? Nejsou. Já myslím, že já jsem to osobně viděl poprvé, tak to ve zdivu teda uložené lebky nebo kosterní. To jsem spíš jsem neviděl. Je to dost neobvyklý způsob. Já bych úplně tu možnost, že jde od nějaké ty lebky českých pánů nevyloučilo, ale jako je to čistě můj názor, ale prostě jak... Nebo šlo velice utajenou záležitost. Patrně šlo nějakou utajenou záležitost, což právě nás navádilo k tomu, že by mohlo jít o ty lebky českých pánů, protože tam šlo o utajenou záležitost. Byly tam i nějaký jiný kosti než lebky? Ne, nebyly. No, myslím, že v jednom případě tam byla nějaká další kost. Dlouhá kost. Takže tam, to mohla být třeba ruka. Ale mohla, no. Na věži visely nejenom hlavy, ale i nemůžu potvrdit, jestli to byla zrovna ruka nebo ne, ale jako vzhledem tomu, že neznám výsledky toho výzkumu, jako tak nemůžu jako vám říct, jestli... A tohle ta lebka v Národním muzeu? Ano, bylo to převezeno do Národního muzea ke přesouvání.
Je možné, že by opravdu některé z těch památných hlav nepovšimnuty skončily v šuplíku depozitáře? Vypravili jsme se do Národního muzea, abychom si ve věci udělali jasno. Tohle to je ženská lebka. A to je opět žena. A jsou tady různé dlouhé kosti, čili to je jasně změr. To by takhle vypadá hřbitovní změr. Tak bohužel. Domněnky, dohady, falešné stopy. Stojí naše námaha vůbec za to? Vždyť počátkem příštího roku má proběhnout kompletní rekonstrukce dlažby právě v pásmu před zakristií. V místě, které ještě nikdo podrobně nezkoumal. V roce 1862 zveřejňuje v časopise Lumír jeho vydavatel Mikovec zajímavou zprávu. Ve svém exempláři starého spisu Historie o těžkých protivenstvích církve české našel čísi neznámou rukou na okraji připsanou poznámku lokalizující úkryt sťatých hlav v pavlánu pod věží. Ale co to je ten pavlán a kterou z týnských věží měl neznámý informátor na mysli? A ostatně existuje vůbec Mikovcem zmíněná poznámka ve starém svazku? Našli jste už něco, lidičkové? Ještě furt hledaj, no. Co hledaj? Na nějakou tu větu o tom sundávání těch hlav. U kterého by měla ta údajná poznámka být vůbec napsaná? Jo? Jenže to nemůže být 1663, když to bylo až 1766, ne, to je ne, ne, rozšířené. Ne, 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 ne. To je ten dopsaný spisek později, to, co my hledáme. Jo? To znamená, hledáme opak... té historii o protivenstvích větu. Pohřbeny byly v místě takovém, jakéhož by se žádný z nepřátel dovědět i nemohl. Ano, ano, ano. Ale u čeho to mělo být poznamenané, mě uniká. Jo? Tam je, že jo, tady konkrétní popisy popravy každého z těch pánů. A zpravidla to končí hlava na rožen strčena. Mělo být o poznámku ručně psanou na kraji v pavlánu pod věží nebo u pavlánu. No, čili jediná možnost je v podstatě jako je projet všechny. Hledali jsme, hledali, ale marně. Tajemný Mikovcův svazek se nám stále najít nedaří. Nemůže být ten Mikovcův exemplář, nemůže být někde ve Vršovicích nebo na Novém Zélandě, nebo... Ona je tam ještě jedna zvláštní věc, teda pokud mi to nevyvrátíte, že v tom Lumíru 1862 tento článeček vlastně tou informací končí a je tady napsáno pokračování. Já jsem prohlédl celý ten ročník dál. A už není, jo. Žádný pokračování už jsem nenašel a za půl roku na to je tam Mikovcovo parté. Aha, no to je po dlouhé a těžké chorobě. Takže prostě pan Mikovec nám tady zanechal záhadu a umřel si a nikdo neví, kde je jeho zmíněný výtisk historie o těžkých protivenstvích. A působil nám těžká protivenství. Působil nám těžká protivenství. No. Ještě se zeptám, kdybychom brali za bernou minci informaci o ukrytí lebek v pavlánu pod věží, vztaženo k týnskému chrámu, existuje tady něco jako pavlán, nebo co si pod tím slovem mám představit? Pro mě je to nejasná záležitost, nevím, co to je terminologicky pavlán znamená. Pavlán. Pavlán, co by se... v tomto smyslu není. Tohle to jako je... Kuprovského trošku jiného typu. Pavlánem může být míněna empora, dejme tomu, nebo taková záležitost, ale to by se vyjádřilo... Ano, zdá se, že zmíněnou poznámku můžeme číst také jiným způsobem. Spojení v pavlánu pod věží si můžeme z archaické češtiny přeložit také jako u paulánů pod věží. Tedy pod věží nikoli Týnského, ale Salvátorského kostela,
drženého už tehdy skutečně řádem mnichů paulánů. Jan Nepomuk Cimrman totiž uvádí ve svých dějinách zrušených klášterů z roku 1833, že po skončení pohřební řeči nechali rakev ještě stát v klínu, aby ji mohli pochovat na dobře utajeném místě. Za noci pak pochovali hlavy v tichosti v kostele svatého Salvátora v blízkosti věže se zvony. Ale odkud má tuto informaci? To nevíme. A stála tu vůbec v oné době nějaká věž? Je jisté, že ten kostel v roce 1631-2, kdy došlo k tomu sejmutí Lebek, neměl věže? To je vysoce pravděpodobné, protože první vlastně zachycení pohled kostela to je sice schematické, ale je z roku 1641. Zachycuje kostel bez věže. Zachycuje takovou typickou evangelickou kostel jako takovou halu, jako takový kubus bez věže. Barokní patro taky dělali pauláni s těma věžemi? To barokní patro právě postavili pauláni. Přistavili k tomu starému kostelu. V roce 1830, když Langweil dělal model, že jo, tak Langweil už zachytil ten kostel, kdy vlastně to, kdy tu zděnou nástavbu, která může obsahovat zvony, má jenom jižní strana kostela, ta jižní věž. Nebyla severní věž. Ta severní, to je právě otázka té severní věže, protože tady se literatura velmi liší a dokonce se liší i dobová zobrazení kostela. Nejstarší vyobrazení salvátorského chrámu na plánu Prahy z roku 1641 ukazuje kostel skutečně bez věží. Právě tak jako i další obraz o čtvrtstoletí pozdější. Poprvé se věže objevují až na plánu z roku 1729 a potom už i na všech dalších zobrazeních. A co tady bylo tady před tou hmotou té věže? To, co tady teď. V podstatě to končilo horizontálně, Řím jsou nad druhým patrem. Bylo tady schodiště? Bylo tady schodiště, samozřejmě propojovalo ty kruchty, které příznačné pro ty evangelické kostely v těch dvou patrech nad sebou, které se otvíraly do kostela. Celá ta masa tady stála, ta je původní, to je to roku 1611. Objektem našeho zájmu je ta jižní věž, čili věž se zvony, jak se uvádí v literatuře, tam ta potom vyhořela. A jak jsme si říkali, my bychom, protože ty prameny uvádějí v blízkosti věže se zvony a blíž to není lokalizovaný nebo specifikovaný tím Cimrmanem v dějinách zrušených klášterů, tak nás by zajímalo to nejbližší okolí té věže, to znamená okolo, ten pruh okolo, eventuálně předsínka. Začínáme s novým průzkumem v novém prostředí. V prostoru předsíně kolem jižní věže nás hned upoutá poklopem zakrytá a ze spoda zasypaná šachta, připomínající odvětrávací průduchy hrobe. Detektor nás však rychle zbaví pochyb. Prozrazuje běžný kanalizační rozvod, jednoduše zasypaný sutí. Je to takhle to jde. Směrem dolů, čili to znamená, že tady je pruh, tady byl výkop, který bohužel jaksi nám část toho té plochy znehodnocuje. Pan Vidra vymezuje neznámou hrobku přímo pod vstupní předsíní, ale sám není zcela přesvědčen o tom, že by jeho nález nějak souvisel s naším pátráním. Hledané lebky jsou prý jistě v týnu pod bočním oltářem. Po definitivním vypuzení protestantů ze salvátorského chrámu usadili se v něm na dlouhou dobu mniši pauláni. Až po 150 letech ruší kostel i klášter císař Josef II. Budova pak slouží jako vojenské skladiště, mincovna nebo nájemní budova.
teprve v polovině 19. století získává kostel opět církev evangelická a počíná s rozsáhlými úpravami. Samozřejmě bylo při nich pátráno především po pozůstacích staroměstských mučedlníků, ale bez výsledku. Dokonce i zdobná hrobka hraběte Šlika byla objevena, ale prázdná. Snad tělo popraveného kacíře tajně odstranili mniši pauláni, snad jej odvezli sami protestanti při svém ústupu. Je zajímavé, že nikdy nikoho nenapadlo prokopat zazděné schodiště k podvěží jižní věže. Ano, právě oné věže se zvony, o které se zmiňuje zpráva o ukrytí hlav v kostele svatého Salvátora. Začíná další den našeho průzkumu. Dnes se pokusíme potvrdit sondou, skrývá-li podvěží skutečně nějakou zazděnou dutinu. Na co pak asi narazíme? Zdrav pánbu, pane doktore. Dobrý den. Na zemi. Ale tam je to zatím vodovodem. Vysavače tady můžeme taky využít. Vysavače. Něčím bych to umyl přikryl, aby do něj nenapadala. Česka, no. Jo, tak zkusíme ty šestky, aby jsme. To musím, že to je osmička. To je osmička. Osmička. Takže stanovat zatím u ty šestky. Tady toko. To třeba takhle. Jo, tady. Tady. Díky. Bylo by sympatický, kdyby tady byla pouze příčka, zatím vlná prostora. To zjistíme tím navrtáním. Pěkný. Teď bych ještě zkusil teda vyjednat z toho tak a že zkusit tu hloubku, ale je to hodně. Ještě to znovu změříme. Teďka to ukázalo víc. Kolik? Metr. Skoro 30, metr 27. 27. Objev skrytého podvěžního prostoru povzbudil naši aktivitu. Doktor Hrdlička se chce pokusit o spárový mikrovrt z plošiny schodiště, tedy předpokládaným stropem dutiny, abychom zjistili její rozměry. Takže teďka se pokusíme dostat se do stropu ta dutiny, že? Ano. Teď jdeme do cihla. Pískovec, beton, cihla. Měření hloubky nalezeného dna se odehraje cosi podivného. Naši pozornost upoutá malý chomáček chlupů nebo vlasů ležící na podlaze. Nemohli jsme ho nevědomky vytáhnout z dutiny na hrotu sondy? To je hodně odvážná kombinace, ale... Tady je někde, no, tady ne. To dejme tomu 106. Teď, když se jako ty nálezy zakreslej, tak
to vypadá tak, že tady, tady jsme prošli tou, zřejmě tady nějaká klembička, možná taková ta křížová, jak se dělá nad schodama. No a dostali jsme se sem. Tady není kámen, jako nějaká kamenná podlaha, to bychom poznali, ale je to jako ulehlý, měkký, a když jsme se dostávali tím, tak tady byly nějaký předměty, ale nejsem si jistý, jestli to byly kameny, protože to zase ono to jako strouhá po tom kamenu, slyšíte to. Tak tady něco jsme jako odsunuli tím drátem. Hrejza v té své publikaci u Salvátora píše: bylo také pátráno v předsíni kostelní a ve sklepích na jižní straně. V předsíni bylo nalezeno několik lebek, snad mnichů paulánů. Pod sklepy jsou asi nějaké hrobky, ale nebylo jejich klenutí otevřeno. Pod jižní věží, což je tato, že? Vedou schody, ale jsou zazděny a zeď nebyla otevřena. Tak to jsme tady. To znamená, že tady musíme zeptat schodiště dolů. Zmiňují se sklepy pod jižní lodí. Potom by to schodiště bylo schodištěm do sklepů. Propojovalo právě ty sklepy pod tou jižní lodí. Naprosto logicky. Odhodláváme se k poslednímu kroku. Mikrokamera, vsunutá do mírně zvětšeného otvoru ve zděna, má odpovědět na všechny zbývající otázky. Rozsvítíme tam. Je tam rozsvícen. Levo, kde má být to pokračování? Ano, je vidět to. Tam začíná. Je to jako zednické začištění. Je to zednické začištění. Není to nic hrubýho. Doleva. Ano, výborně. Ještě trošku, kdyby to šlo. A je to svažující se jakoby klenba. No, je to, že já to, když tak podržím. Když tak mi řekejte, jak mám s tím. To je pomítnutý, to je jako chodba, to není nějaká díra pod schodama. Protože oni nedělali zbytečné věci a tyhle prostory, které nepoužívali, nebyly nikdy omítnutí. A když tady je to pěkně omítnutí, to znamená, že to byl prostor, který byl z nějakého důvodu pro ně významný, teda používaný prostor. Je objevený prostor skutečně začátkem schodiště vedoucího k tomu, co hledáme? Prozatím opouštíme Salvátorský kostel a ponecháváme mu jeho tajemství. Zámeček s tou věžičkou před náma je náš cíl, jo, to už je i Číněves. Je pondělí 22. června. Znovu se vydáváme na cestu k údajné lebce hraběte Jáchyma Ondřeje Šlika. Jak se vlastně dostala skripty pražského salvátorského chrámu do venkovské hrobky velmi vzdálené rodové větve Šliků? Na znovu obydleném zámečku přibíráme oba manžele Šlikovi a vyrážíme s nimi dál, k nám už známé hrobce. Pane Vodňanský, kouká to hodně na vás? To byla vzácná rodinná relikvie, taková, že? To je jedna z věcí, která nám zbyla, jinak nemáme nic.
Rádi bychom si také prohlédli sklepní hrobku pod kaplí. Ve dvou řadách rakví tu leží předkové rodu posledních staletí. Všichni ti, jejichž rukama putovala lebka jako historická štafeta. Nakonec nás čeká ještě jedno překvapení. Pan Šlik vypráví o své návštěvě města Plané v roce 68, kdy mu místní děkan sdělil zajímavou novinu. V hrobce zdejšího kostela prý spočívá bezhlavé tělo připisované hraběti Jáchymu Ondřeji Šlikovi. No, to tělo bez hlavy, to je tady v hrobce. V Plané. A on říká, jestli chcete, tak si vyžádám povolení a můžem to za dva dní odevřít. Já jsem panu velice rád, ale my nemáme čas, my se tady nemůžeme zdržovat. Ach tak. No. Takže v roce 68 věděli v Plané, že tam mají vlastně tělo. Ten děkan aspoň to tvrdil. Hmm. Jestli to tak je, to já nevím. To je velice zajímavá informace. A jak se mohlo tělo, když to je na druhém konci republiky, že jo? Jak se mohlo tělo dostat tam a hlava se... Plana patřila nám taky. Takže, já nevím, myslíte, že bychom se mohli dohodnout na nějakém postupu? Kosti popraveného hraběte, dokonce v jeho jménem označené rakvi. Obě tyto zprávy pochází ze stejného roku 1767. A teď co s tím? Omyl archivářů, anebo další z sady podivných náhod. A bouře se nám stahuje. Bouře se nám stahuje do zvuku. To nevadí. Nevadí, to bude hezký. Pořádku, naopak. Jak se lebka dostala ke zdejší větvi kopidlanských Šliků, zůstává tedy prozatím záhadou. Podobnou záhadou jsou i dvě zprávy o objevení bezhlavého těla připisovaného Jáchymu Ondřeji Šlikovi. Tou první je zápis v Jáchymovské farní kronice o objevení bezhlavé mrtvoly oděné nachovým sametem při přestavbě zdejší sakristie. Druhou je zápis z Plané u Mariánských lázní, kde měly být objeveny kosti popraveného hraběte, dokonce v jeho jménem označené rakvy. Omyl archivářů, anebo další z řady podivných náhod. Další zastávkou na naší cestě je zámek Sichrov. Ve zdejším depozitáři jsou uchovávány dobové portréty obou rodičů Jáchyma Ondřeje a ostatně také všech šlikovských předků z Plané. Vůbec poprvé má pan Šlik možnost spatřit podobizny svých pradědů, držitelů tajemství lebky. Tím nejstarším může být vzdálený bratranec Jáchyma Ondřeje, plukovník Jindřich Šlik. Tamhle by měl být jeho syn, František Arnošt. To je syn, ano, od toho. Jindřicha. Od Jindřicha. Takže jeden z těchto dvou, zkrátka rezime, jeden z těchto dvou vašich předků už musel mít lebku. To musel mít to lebku. Musel mít lebku, jak jim Ondřej. Je to tak? To asi jo. Zbývá ještě to nejdůležitější, nasnímat portréty obou rodičů Jáchyma Ondřeje pro vědecké expertízy. Takže nás zajímají tyhle dva vlastně rodinné portréty, jejichž výslednicí by měl být Jáchym Ondřej. Jehož portrét tady zatím bohužel nemáme. A existuje ten? No nevíme o něm. Nevíme o něm a nikdo o něm neví teda z odborných institucí, na které jsme se obrátili. No, tady se to může zkusit být seštelovat lepku do tohohle směru a udělat superprojekci. Superprojekci do otce tady. Naše dnešní akce končí. Nad zámkem se stahují těžká mračna.
okna depozitářů a chodeb bičuje déšť. Středa, 24. června, dva dny poté. Sjíždíme se naposledy ke Šlikovské hrobce. Po dlouhém a komplikovaném jednání dala rodina definitivní souhlas s odborným vyjmutím lebky a jejím převozem do Prahy. Začátku lepku tak asi na týden a dešť, tak vám ji můžu sendat zase. A potom, na, až by se dělali ty super projekce na kriminálce. Ano, a o té lepce nemluvte. Ano, ano. Čili tu schránu odvezeme rovněž k restaurování? No, tu rovnou. Ano. Nejlepší. Nemá cenu čekat. Uh-huh. Že vám to pije metra, než to vyskne. Ona býva. Je to plíseň. Náklad nejcennější. Od vás hezký, ale to je to poslední, co pro vás udělám. Protože zadarmo ani kůže nehrabe. Já opět přetahuju směnu. Naše putování končí. Odjíždí vzteklý televizní řidič, loučí se Šlikové. Pomalu se vydáváme se svým vzácným nákladem na cestu zpět. Před námi je dlouhé období zkoumání a vědeckých expertíz, ale i archivního bádání, hledání dalších informací, které snad mohou poodhalit troušku dávného tajemství a posunout nás o pár krůčků blíž k pravdě. Vše je před námi.